Takže je to tak. Máte to tu, čo ste chceli, ale mám to cez notebookovú webku, snad vám to nevadí. Počkať. Ale mne jedine teraz toto vadí, no. Takže dáme si to sem do rohu. A ideme zareagovať na to Vajdyho video, že čo natočil o tom novom update, hej. Takže som zvedavý. Máme tady opravdu velké GTA 6 novinky, které jsou přímo od Rockstar Games, takže rovnou dejte like a odběr a my se na ně jdeme podívat. Jako první, když si otevřete YouTube kanál Rockstar Games, tak můžete vidět, že si Rockstar změnil logo na tohle, které je v barvách Vice City. To už som si nejako všimol včera, ale dobre. A taky si změnili banner na GTA 6. A taky můžeme vidět, že před chvílí vydali tohle video, na který už jsem sice koukal na streamu, ale můžeme se na něj podívat znovu. Dúfam, že nebude z toho copyright, ale aj tak z YouTube to zmažem a potom to upravím pre YouTube ako reakciu, no. Jún 2025. Tak toto ten Strauzelník či Nick Zelník, jak sa volá kurník, toto zamýšľal. Takže... Ale už Moneyfront DLCčko bolo na vec, ktorá bola v GTA 6, čo som si všimol iba ja v tej dobe. A Mansion to asi tiež bude v GTA 6, ale neviem, či to bude Michael. To není jako nějaký trailer 3, ale je to takový jako mini trailer, ve kterém teda můžeme vidět oficiální cover art GTA 6, takže takhle bude vypadat. No počkať, pozrime si na to logo, to je cover art GTA 6, no a ja som zvedavý, ja som používal jedno logo na GTA 6 videá, keď som mal nejaké tie informácie o tom. No, schválne. Ideme si na to pozrieť, že či je Grand Theft Auto, no dosť je identické s tým oficiálnym. Teda to pozerám. To je easy. Len teda tá 6 je v tej Grand Theft Auto, že to není za tým, jak to bývalo zvykom, no. No, schválne. Co Vajdy ještě o tom pově. Na CDčku, v obchodě a tak dále. A taky tady můžeme vidět, že předobjednávky začínají už příští týden neboli 25. června, což samozřejmě není všechno, protože... Áno, to aj Firehead pred chvíľu písal, že 25. toho júna, ale čo je červen? No asi. Budú predobjednávky. Pokud si otevřete stránku Rockstar Games, tak tady můžeme vidět, že předobjednávka GTA 6 začíná 25. června na PlayStation 5 a Xbox Series X/S. Jasné, potvrdzuje sa tým, že PC verzia nebude. A taky tenhle nový cover art, akorát v takové rozšířené verzi. No a když si scrollneme, tak tady vidíme krásný pohled na Vice City. Prostě... Wow, to je nádhera do piče. Pozrite sa, my vidíme Vice City. Vidíte, že to město bude fakt velký a fakt živý. Takže jo, tenhle nádherný záběr. A pod tím Vice City USA. Jason a Lucia vždycky věděli, že karta je proti ním naskladaná, ale když se snadný spor zvrtne... Vajdy toto, ešte, že si to natočil. Ocitnou se na nejtemnější straně nejslunečnějšího místa v Americe, uprostřed zločineckého... Na toto musím aj ja pre vás urobiť nejaké video, ako ja nemám slov, tak. Nuceni se na sebe navzájem spoléhat více než kdy jindy, pokud chtějí vyváznout živí. Takže tady máme jako nějaký popis toho příběhu, což už samozřejmě víme z minulého. Bonnie a Clyde, jasné. Ale bude to teda fakt hodně o tom zločinu a bude to vlastně něco podobného jako Bonnie a Clyde. A pod tím, když scrollujeme, tak tady máme trailer 2, pouze v Leonidě a tyhle věci, které už jsme teda měli minulý rok. Trailer 3 bych jinak očekával, že by mohl být právě toho 25. června. Vajdy, asi ja bych to teraz tak čakal.
Neviem, ešte skúsim sa poradiť s ľuďmi v Rockstar Games, ktorí tam pracujú, či mi nepovedia niečo viac, ale John Rockstar nejako Budu šálí. streamovat, takže se určitě stavte na stream. No ale kromě toho, když se podíváme na Twitter, tak můžeme vidět, že tady mají Ale X to nesledujem od Rockstar taky Games, ten no nový chvále. banner i tohle nový logo, u kterého mi mimochodem můžete dát vědět, jestli ho mám dát i jako logo na svůj YouTube kanál. Vlastně bych jenom dal pryč ten Rockstar a dal tam třeba Včko, takže mi můžete Alebo nemám si to dať ja miesto kriváňu a miesto Rka tam dám Ačko. rád vědět, jestli to mám udělat. Každopádně kromě toho tady máme tenhle příspěvek, Hm. kde zase píšou, že předobjednávky na GTA 6 začínají 25. června a pod tím máme zase tuhle animaci, kde vidíme tenhle cover art, ale mně se tyhle věci ještě podařilo stáhnout, takže se na ně pojďme podívat v té vyšší kvalitě. Konkrétně jako první jsem si tady stáhnul ty věci, takže tady máme třeba ten oficiální cover art, takže se na ně tady můžeme podívat a vidíme teda, že tady máme několik variant a když se podíváme na ten největší, tak samozřejmě vlevo nahoře nesmí chybět helikoptéra, která byla v každém GTA. To je Sparrow. Takže je fajn, že s tím trendem pokračujou. Potom tady máme Jasona a Lucy, dále tady máme nějakou loď, která k tomu sedí, že to je Vice City. Potom je tady Raul Bautista, což je týpek, se kterým budeme ukládat banky. Dále tady Jasné. máme někoho na motorce, což vypadá možná jako ten gangster z prvního traileru. Potom samozřejmě aligátor, zase je to Florida, nesmí to tam chybět. Luxusní auto, opět Florida, nesmí to tam chybět. K Miami patří tenhle luxus, takže tam máme nějaký luxusní auto. K tomu tam máme tohle Bubího, který bude řídit nightclub, takže s tím budou určitě taky nějaký mise. A taky tady máme tuhle ženskou, což zatím nevíme, kdo to je, ale nejspíš by to mohlo být GTA 6 holka. Pokud nevíte, co tím myslím, tak každý GTAčko má svoji holku, třeba GTA 5 má tuhle, Vice City má tuhle, San Andreasko tuhle a tak dále. Takže tohle by mohla být holka GTA 6. Takže jo, je fajn, že nám to tady ukázali. Samozřejmě tady máme víc variant, máme tady tuhle variantu, která pravděpodobně bude na obalu té hry. Potom tady máme tuhle variantu, což bude nejspíš takový to malý logo, který vidíte na PlayStationu nebo na Xboxu, když si tu hru chcete zapnout, takže tohle tam nejspíš bude jako logo. A to je zaujímavé všetko, čo ten Mikey o tom hovorí. Čo vy na to hovoríte, čete? OK, díky Firede. Asi mister, tak to si ma teda dobre pochválil. No ukáž. A potom tady máme ještě nějaký širší a tohle takhle vertikální, takže zajímavé. Nemám pocit, že by vyzeral jako asi mister. Tady máme Jasona a Lucia 3, což tady předtím nebylo. A tady máme zase nějaký cover arty, takže je fajn, že tady konečně máme nějaký nový. Takže jo, tady máme pár obrázků Jasona a Lucie. S tím tady taky máme Jasona a Lucia 3 s logama, takže tady máme vlastně loga. A co mi tady přijde tak jako zajímavý, tak je, že tady prostě dávají GTAčko a až pod tím je ta 6, takže asi to prezentují spíš jenom jako GTA a ta 6 je tady jako vedlejší, což na jednu stranu mi to přijde trošku divný, ale na druhou stranu to chápu, protože většina z nás tomu prostě bude říkat GTAčko, takže chápu, že to asi tady prezentují jenom takhle. No a taky tady samozřejmě máme ještě tohle video, ze kterého můžeme vidět určitý věci, můžeme teda vidět velkou část města, co mě hned ale to Vice City je ještě krajší jak one, Los Santos. Musím uznat. Svítící budovy, vidíte, jak se to hýbe. To je nádhera. To mě vypadat extrémně dobře. To... Taky mě tady tá hra už teraz vyzerá jako sex. Zaujaly tyhle lodě, jakože jestli tyhle velké lodě půjde řídit, tak to bude fakt hustý. Potom, co se týče oblohy, tak tam je přijde podobná jako GTA 5. Teď řídit, to uvidíme, ale ta to nejde řídit. No, schválně. Ale přece jenom to je jenom tím, že prostě takhle... Vidíte tam to akurát teraz Japom riešili, či v GTA 6 budú kolotoče. Z dálky fakt hodně dobře, takže mi vůbec nevadí, že se tohle hodně pak GTA 5. Co tady ještě zajímavý, tak jsou interiéry. Když se podíváte do interiéru, tak můžete vidět, že už to nejsou takový klasické fotky, které jsou třeba v GTA 5, takže tam je prostě fotka jako takový obejt, ale tady jsou opravdu sex, to je sex. Interiéry, takže to znamená, Sa budem dát na YouTube. Že mi to strajknu. Pěkně a je fajn, že už to nebude vypadat divně, jak to vypadá třeba v GTA 5, kde prosím fotky. A jinak, co se týče téhle fotky, tak už asi to rozbereme. Teraz vyzerá ako sex. Z tohto chcem urobiť platinu skôr, jak z GTA 5, uznávam.
No a No, to jsou všechny novinky. som zvedavý. Ve čtvrtek se to dozvíme víc, takže říkám, Štvrtok. streamovat. Ja budem peníze, ale to je a tam si probereme úplně všechno, co za ten čtvrtek. Určite komentář, napíšte, co o tom myslíte a jestli to večer koupíte. Vajdy, štvrtok sme dohodnutí a ja dorazím, keď nebudem mať niečo. Dobre, to nemáme čo riešiť. Ako to tu blblo vidím. A ako mi zblblo Elgato vidím. Nejde mi prepnúť naspäť na hru. Čo s tým je? No teraz ma budete vidieť bez webky. Tú webku musím vypnúť. Dobre. Potom ešte bude svítiť. Dobre. Ja neviem, no ja už ten hejs nejdem robiť asi. No, síce s Pavlom mi tu hejžu, ale ja už nejdem ten hejs riešiť. Že ste to vy, tak vyskúšam urobiť survival.